Já jsem poprosená od Václava Kubu, abych natočila video, kde pracuje do kanceláře. A teď vám musím vyjmenovat všechny ty pánové, který tam s ním pracují. Tak první je Jakub Mitase, jo. Pak je Láďu Řehounka, pak je Honza Krize, pak je Ondru Špačka a Jakuba Frsta, jo. Tak, posílám tohle krásné koně, aby se na ty koně usadili nebo nasadili a trošku povozili a potom nechali na památku toto video. Ano, já, Margita Seliková, věnuju do toho kanceláře můj krásný pozdravem, aby měli všichni zdraví, aby měli radosti ze života a když je zdravý, tak je všechno. A kdo jak udělá život, takový má, to je pravda. A když není zdravý, tak není nic. Naschledanou, Margita Seliková.